Milí diváci Mohelnické televize, je pátek 1. dubna podvečer. A i když už je dávno po otevírací době, do městské knihovny stále přicházejí děti v doprovodu rodičů. Na zádech mají batůšky, v ruce spacáky, karimatky a tváří se vesele. Tento prazvláštní jev, který nastává pouze jednou v roce, se jmenuje Noc s Andersenem. Tak vás vítám na 16. ročníku Noci s Andersenem. Je to noc, která se pořádá téměř ve všech knihovnách v naší republice. 16. ročník společné pohádkové Noci s Andersenem probíhá asi na 16 z těch 20 řádně registrovaných místech Evropy i zámoří. Jako první v pořadí se začalo nocovat v Austrálii, připravují se také na Slovensku, ve Slovinsku, Chorvatsku, Polsku, v českých krajanských spolcích na Ukrajině, v Srbsku, Bulharsku. Pořádají ji české školy bez hranic na celém světě, například v Kodani, na velvyslanectví v izraelském Tel Avivu či saudsko-arabském Riádu. Mezi registrovanými místy nechybí Kenya, Nový Zéland, Spojené státy americké i Kanada. Ale především si užijí pohádkové nocování děti ve stovkách knihoven a škol v naší zemi. A jaké to bylo letos v Mohelnici? Takže dobrý podvečer, milí mladí čtenáři. Já jsem velmi poctěn, že můžu mezi vás přijít a přivítat vás na takové krásné akci, jako je Noc s Andersenem. Za radnici a město přišel děti přivítat a pozdravit zastupitel pan Karel Junek. Děti od něj dostali různé sladkosti a bonbonky. Vzácný byl i náš další host. Samotný Hans Christian Andersen. Dobrého dne a večera. Jak se máte, mladí přátelé? Dlouhá cesta mě k vám zavedla. Doufám, že čas spočinutí bude příjemný. S dětmi strávil hezký kus večera a vyprávěl jim o svém životě, dětství v Dánsku, o svých zálibách i o pohádkách, které napsal. A jeden ze svých příběhů, Císařovi nové šaty, pak dětem přečetl. Tak Císařovi nové šaty. V jedné bohaté zemi panoval kdysi mocný císař. Těšil se pověsti spravedlivého a dobrého vládce, ale přesto měl jednu vadu. Byl příliš domýšlivý a trpěl nesmírnou vášní k šatům. Pohádka je to o lidské hlouposti, marnivosti a hamižnosti, ale také o zdravém selském rozumu a smyslu pro humor. A aby pohádka končila tak, jak pohádky končit mají, to znamená dobře. Děti dostali papírový model císaře a pomocí barevných ústřižků látek ho pěkně oblékli a vyzdobili. Tak, a aby nám ten císař nezůstal jenom v těch podvlékačkách, tak dostanete takovýhle krásný papírový model. Dáme vám lepidla, nůžky a hadříky a pěkně si ho ozdobíme. Jo? A můžete nám ukázat císařovy šaty? Tak, tady jsou na obrázcích. Některý tam ještě nejsou, ale většina je tady. A proč jste vyráběli zrovna císařovy šaty? Kdo to ví? No. Protože pan Andersen nám četl pohádku Císařovy nové šaty. A tak jsme mu je vyrobili, aby nemuseli jít ve spodním prádle. K večeři děti dostali vánočky a čaj, které nám na tuto akci již tradičně věnuje Rašnerova pekárna z Mohelnice. Po večeři začal lichožroucký zábavný blok, který je inspirovaný knihou Pavla Šruta Lichožrouti. Po celé knihovně je poschovaných 48 kartiček s lichožrouty. Každá má barvu daného družstva a děti je teďkom hledají. Takže přátelé, letošní lov na lichožrouty byl opravdu úspěšný. Musíme se pochválit, žádný nám tady nezůstane strašit až do prázdnin.
A teď si vezmeme každý tu svoji lichou ponožku, kterou máte v batuškách, a půjdeme si lichožrouta maňáska vyrobit. Jo? I tyhle, na první pohled téměř neškodné bytosti, mezi sebou vedou bitvy a války. A samozřejmě, že jejich válečnou kořistí není nic jiného, než liché ponožky. Jednu takovou velkou ponožkovou bitvu jsme si tady na chodbě taky zahráli. Děti se u toho pěkně vyřádili a hodně zapotili. A aby si trochu oddechli, čekal na ně záludný kvíz o životě a pohádkách Hanse Christiana Andersena. Takže zlatým hřebem našich nocí s Andersenem vždycky bývala stezka odvahy do našeho sklepa pod knihovnou. Na děti tady obvykle čekala nějaká příšera, čert nebo bubák, ale letos ne. Letos na děti čeká krásná mořská pana, která má pro děti připravený záludný úkol. Pojďte za mnou, vemte si každá jedno brčko a pojďte zkusit uhádnout, v které lahvičce je voda, ve které já bych mohla žít. Ochutnejte, nebojte, povoňte si k každé lahvince, čichněte, co by tak mohlo v které lahvičce být, ochutnejte a zkuste uhádnout. Za odměnu dostali zlatý dukát a kousek pucle. Skládačky z kouzelného zrcadla Ledové královny, což je další Andersenova pohádka. Za knihovnu bych ráda poděkovala všem, kteří nám s realizací večera pomohli. Panu Karlu Junkovi, panu učiteli Příkopovi za jeho Andersena, Jardovi Serinovi za jeho mořskou vílu a také Rašnerově pekárně, která nám věnovala veškeré občerstvení. Letošní ročník Noci s Andersenem pomalu končí, jsme plní zážitku a chystáme se do spacáku. Těšíme se na další, už 17. ročník. Děkujeme, Andersene!